vážíme toho, že jste páteční dopoledne věnovali setkání s námi. Jinak pro nováčky, protože tu vidím nějaké nové tváře, tak řeknu, že takhle ta káva a vzdělávání se pořádá na různá témata a vždycky je to každý druhý pátek v měsíci. A když by vás to zajímalo, tak na stránce kava.scio.cz jsou vždycky o tom informace a dáváme tam potom i sestřihy vlastně z těch besed. Probíhat to bude zhruba tak, že kolega vám nějakým hudníky něco povykládá a potom bude určitě prostor pro vaše dotazy a pro nějakou společnou diskuzi. Jinak povídat si dneska budeme o motivaci, o takovém vzdělávání s přívětivou tváří a dnes to bude tady kolega Lukáš Šleho, tak máte příjemnou zábavu. Já bych se možná postavil, abychom na celé všichni viděli, protože je to, že tady prostě jak někdo neuvidí. Já se teda jmenuji Lukáš Šlofer, pracuji tady ve SCIU už 4 roky. Ve studiu, který se zabývá inovacemi ve vzdělávání a krom toho ještě učím a pracuji v různých neziskovkách s dětma, takže pořád nějak se kolem toho tématu pohybuju. No a to, o čem tady dneska jsem chtěl začít mluvit, je o spojení něčeho, čemu se říká rozvoj a spojení motivace a co s tím. A doufám, že to nebude úplně moc nestrukturované, že se to odnesete. Ale věřte, protože to jsou takové myšlenky, o kterých třeba se nějak snažím přemýšlet a nějak si je strukturovat, tak možná tohle je ta cesta. Já když jsem o tom jako přemýšlel, o tom tématu, tak jsem si říkal, že motivace možná může být dobrý téma, protože to je něco, teď jezdím půl roku po semináři s rodičema a vždycky na tom semináři téma motivace jako zazní, vždycky se to učím zeptat. A jak my můžeme tady našeho Františka, který mu je 13 let a on sedí jenom u toho počítače, jak ho můžeme motivovat, aby dělal něco jiného. A jak my můžeme naše dítě v předškolním věku motivovat k tomu, aby plnilo takový předškolácký listy, kde se rozvíjí grafomotorika, protože ho to moc nebaví. No já si totiž myslím, že vlastně takovýhle dítě motivovat nejde. Já si totiž myslím, že každý dítě je motivovan samo od sebe k tomu se učit. A jediné, co jako rodiče můžeme udělat, že tu motivaci zkazíme. Že uděláme demotivovaný. A oni už se pak učit nechtějí a pak hrozně těžko hledáme nějaký způsob, jak je zpětně motivovat. A ještě se mi hrozně často zdá, že ty rodiče jako čekají, že já takhle vyhodím nějaký jako tak. První krok je kupte si bič, kupte si cukr. Když zařechtá, tak mu dejte cukřík, když bude se spíze tak bičíkem a ono to naskočí, ale ono to taky takhle asi úplně není. Protože na to, aby se ta motivace zpětně nastartovala, tak si myslím, že to potom vyžaduje obrovský úsilí a hodně změn třeba i v chodu rodiny, v chodu toho, jak to dítě vzdělává. No a to, o čem vlastně chci dneska mluvit, je to, že k tomu třeba nemusí vůbec dojít, že můžeme něco dělat už předtím, než to dítě tu motivaci úplně ztratí a co s tím teda dělat. Tak, mně se zdá ještě jedna taková důležitá věc, že je dobrý se jako zamyslet nad tím, proč často ta motivace se jako vytrácí. Mně se zdá, že to je hodně daný. Mně se zdá, že často je to tím, že v dnešní společnosti, která je hrozně výkonově zaměřená, tak ty lidi mají jako potřebu v hrozně raném věku toho dítěte už se pustit do toho, aby něco jako dělalo. Pojďme, jo? Já se hrozně bojím toho, že dojdeme jednou k tomu, že budou přijímací zkoušky do mateřské školky a tam to dítě bude muset přinést svý portfolio s životopisem a tam bude sedět ta komise a říkat dobrý, ty jsi na světě už 3 roky a půl roku jsi jenom bojil, jak to, že ses nerozvíjel, jak to, že ses neučil, co to tady máš. A tak to zdá, že my jako za nějakou takovou ideou pokroku, tak se snažíme to dítě nastartovat do toho pokroku už strašně brzo. Mám hrozně nervózní, že se nerozvíjí, že nemá žádný pokrok v hrozně raném věku. A tak ty rodiče jsou jako nervózní z toho, aby něco neprošli, protože tamto dítě už umí perfektně anglicky, protože se to naučilo a tamhle to dítě počítá do 20 a to moje to ještě neumí. Tak začnou používat nějaký nástroje k tomu, aby rychle to své dítě taky naučili počítat do 20 a aby ho naučili už tu angličtinu, protože by mu mohl ujet vlak. A v tom portfoliu, v tom přijímacím na tu základní školu by náhodou neřekl, že neumí do těch 20.
A to by mohl být velký problém, protože já jako rodič bych selhal. No a mně se vlastně zdá, že to je taková jako taková zvláštní idea, protože pro mě pokrok vždycky znamená něco, co má plus. Ale já nevím, jestli tohle má to znamenko jako plus. Jestli fakt je to ten pokrok, který my chceme mít. Jestli tohle ta honba jako za výkonem je to, čeho chceme jako dosahovat. A to se mi zdá dobrý, když nastojíme na začátku diskuze o motivaci nebo přemýšlení o motivaci, tak je dobrý si položit otázku, jestli vlastně tohle chceme. Protože velmi často my tu motivaci začneme, nebo začneme ty děti motivovat právě proto, aby jsme dosáhli nějakého výkonu a pokroku. A já nevím, jestli to je to, co chceme úplně. No, protože mi se zdá, že na jedné straně je taková jako pozice nechat to dítě úplně vejít, všechno dělat. Ale my jsme podle mě jako společnost a to, co vnímám, šli úplně na druhý pol, jako hrozně do toho výkonu, všechno furt hnát kupředu. A to si taky nemyslím, že je dobře. Tak jenom na to nějak tady chci, na to chci upozornit. Tak. No a mně se zdá, že právě v okamžiku, kdy ten rodič zjistí, bože, moje dítě ještě neumí tohle a dítě vedle už to umí a měli bychom nějak to rychle dohnat a udělat všechny ty síly napnout k tomu. Tak v okamžiku, kdy to dítě na to není vnitřně nastaveno a nechce to třeba dělat, protože tomu ještě nedozrálo, nebo to nevnímá jako výzvu, nebo není to pro něj ten okamžik důležitý, tak ho musíme motivovat nějakým způsobem zvnějšku. No a taková osvědčená metoda, ono se to používá už dlouhý leta, je metoda cukru a biče. Koupíte si bičík, to jsou tresty, anebo koupíte si cukr a to jsou odměny a začne to tomu dítěti dávat. Jenomže problém je, že v okamžiku, kdy začneme tenhle ten mechanismus používat, tak se stane to, že to dítě, které je přirozeně nastaven na to se učit, protože to je prostě z evoluce se člověk má zakódováno, že se potřebuje učit. Dělali se na to docela zajímavý výzkumy, dokonce to mají všichni savci. Dělali se takový výzkumy třeba s makakama, kterým se dal hlavolam. A oni ten hlavolam rozebírali jenom prostě, protože měli radost z toho, že ho rozebírají, že ho zkoumají. Protože do té doby se myslelo, že člověk dělá něco buď proto, že má potřebu to dělat. Je tam nějaká, nevím co, má potřebu jídla, má potřebu pití, má potřebu spánku, tak proto něco dělá, aby tu potřebu uspokojil. A nebo to právě dělá, protože za to dostane nějakou odměnu. Ale ty makakové rozebírali ten hlavolam prostě proto, že je to bavilo. A to byl velký objev, to je polovina století 20. 1949 se dělali tady ty pokusy. A to se mi zdá, že je docela převratný, že nás to vede k tomu, že opravdu to dokazuje to, že člověk, nebo obecně jako tvorové, který nějak jsou s ním biologicky zpřízněn, prostě mají potřebu se učit. A u člověka se to taky pozoruje. Malý dítě, když se narodí, nepotřebujete mu říkat, no tak když budeš lézt, tak já ti dám lentilku, to dítě to dělá samo, začne se učit lézt, začne se chtít zmocňovat svého světa. Můj si nepotřebuje, tomu je půl roku, ale ze všude a fakt za to žádnou odměnu nepotřebuje. Dělá to rád, protože chce poznat ten svět kolem sebe. No a mně se zdá, že v okamžiku, kdy my právě chceme ten vývoj jako hodně akcelerovat a začneme používat ty odměny a tresty, tak začneme tomu dítěti říkat, tyhle, ono to učení, sice to máš nějak v sobě zakódovat, ale ono je to trošku podezřelý. A protože možná to není tak úplně dobrý, jak ty si myslíš, tak já ti začnu dávat odměny nebo tresty pro to, aby to šlo rychleji, abys to dělal. A tím hrozně rychle začneme bourat to, že to dítě má vevnitř naučeno to, že je to přirozen a že to chce dělat. Vnější motivace, nebo dostáváme se vlastně k tomu, že to, o čem tady celou dobu mluvím, tak se tomu, nebo nazývá se to tak, že jako vnitřní motivace, to je to, co sami my chceme dělat, a vnější motivace, která přichází nějak zvenku, někdo nám dává tu odměnu nebo trest. Vnější motivace má jedno místo, kde skutečně funguje. A to nelze popřít, a to je v okamžiku, kdy děláte rutinní práce. Pokud budete stát celý den ve fabrice a dělat rovnáky na ohejbáky, budete stát takhle, protože hledat ten stroj a neustále tam tak. To je fakt tak rutinní práce, která člověka nijak neuspokuje a nijak ho neučí, že tam ta vnější motivace funguje. Ale problém je, že když se podíváte na strukturu trhu práce, tak těch prací ve vyspělých ekonomikách je asi 30%. Těch prací, které potřebují nerutinní práci, asi 70%.
a ten počet těch rutinních prací neustále klesá z toho důvodu, že je dělají lidi v Bangladéši nebo na Filipínách. Protože ta lidi na tuto práci upřímně nemusí být ani moc chytrý. Nemusí nejít tam takový třeba dobrý vzdělávací systém na to, aby ty lidi to měli. A spíš si myslím, že ta práce, která bude v budoucnu, bude v té oblasti kreativní. Notabene, že já si dokonce myslím, že v budoucnu pro takových 30% našich dětí ani žádná práce nebude. A oni si budou muset vymyslet. Prostě nebude vznikat přirozeně žádná práce, ty děti si budou muset vymyslet. No a tam už ten potenciál nějaký vnější motivace je úplně marnej, protože nikdo nebude mít jak motivovat. Oni si tu práci budou muset vymyslet a bude to muset nějakým způsobem v tom budou muset vidět. A myslím si, že to, co se uvádí ve statistikách, kdy v Řecku je, nebo ve Španělsku, v Itálii, 25% mužů ve věku 30 let, kteří žijou doma u svých maminek, tak velmi často si myslím, že to jsou lidi, kteří prošli výchovu naloženou na vnější motivaci a oni nejsou vnitřně motivovaní pro nic. Proto taky nic nedělají. Tak co pomáhá udržovat vnitřní motivaci, aby jsme ji nestratili? První podle mě důležitou věcí je smysl. To znamená, že ten člověka, že toho člověka to buď musí bavit, když vás to bude bavit, budete to přirozeně dělat. Každý člověk se snaží dělat, co ho baví. A nebo v tom vidí něco jako hodnotnějšího. Že spousta lidí bude dělat věci, které je v tu chvíli nebavějí, ale vedou k nějakému hodnotnějšímu cíli v budoucnu. A někdo bude výkonový, třeba malý dítě na prvním stupni, který je výkonový, tak pro něj může být cílem studium na víceletém gymnáziu. A proto se prostě bude učit tu matematiku. Je to pro něj nějaký cíl, který jemu dává hlubší smysl. Některým dětem tenhle ten smysl v tom nevidějí. Prostě pro ně co? Víceletý gymnázium, na co bych tam chodil. Ale třeba si myslejí, nevím co, že mají nějaký cíl humanistický, chtějí objevit lék na rakovinu a potom si říkají, že je super se učit přírodopis, protože jim to k něčemu bude. Třeba tak přemýšlej, nevím, možná některý jo. Takže mně přijde důležitý o tomhle tom vědět, že je dobrý v tom mít smysl. Tím si vlastně nejsem jist, že spousta učení, který v škole mu dává smysl, skoro bych řekl, že spousta věcí úplně smysl nedává. Já třeba jsem nikdy nepochopil, jaký má smysl naučit se pravý přítoky řeky Labe. To nevím. A možná nějaký smysl to má, ale já jsem ho nějak nepoznal. A možná je taky důležitý, aby ten, kdo to dítě vychovává, o tom smyslu s tím dítětem mluvil. Protože to dítě ho třeba nevidí, ale dokáže mu ho nějak otevřít. Tak podívej se, když se stane tohle, může se stát tohle, a to dítě pochopí ten smysl. Ale to se obávám, že se příliš neděje. Druhá věc, která se uvádí, je možnost nějakého jako růstu nebo dosahování mistrovství. Tím myslím především to, že každý dítě je na nějaké úrovni vývoje a každý dítě je na různé úrovni vývoje. Každý dítě má v nějakém oboru různé znalosti. A proto, aby to dítě nestratilo vnitřní motivaci, tak potřebuje dostávat úkoly, které jsou o něco těžší, než je zrovna ten jeho aktuální vývoj. Když budou moc jednoduchý ty úkoly, tak to pro něj bude nuda, proč by se učil něco, co je pro něj jednoduché. Když to bude strašně moc těžký, tak to taky to taky dělat nebude, protože nemá šanci se to naučit, nemá šanci toho dosáhnout. A to je taky obrovský umění, protože najít úkoly, které jsou pro to dítě výzvou, je těžký. A z mýho pohledu jedinou cestou, jak se to dá udělat, je, že si jako vychovatelé zvykneme na to, že k tomu cíli, k tomu vzdělání v té dané oblasti se dá dostat různými cestami a ty cesty těm dětem budeme nabízet. Ku příkladu já, když budu jako učitel dějepisu, protože jsem původně vystudovaný historik, budu učit třeba druhou světovou válku, tak si vyberu, že bitva v Normandii je něco, co je důležitého, co by děti si měly zapamatovat. A já můžu nabídnout tři cesty, jak to dítě dokáže, že zná, co byla bitva v Normandii. Můžu říct, udělej myšlenkovou mapu, kdy popiš operaci Overlord, nebo jiná cesta. Napiš dopis amerického vojáka, který se vyloďuje na Omaha Beach a chce vysvětlit své rodině, co se tam stalo. Nebo můžu říct, to dítě není psavý, tak můžu říct, tak namaluj vojáky v uniformách, který bojovali v Normandii a popiš, co mají na sobě a proč. A jsou to různé cesty toho, jak dosáhnout téhož poznání, téhož vědění.
dosáhnout toho samého cíle. Ale každý to dítě si může zvolit ten úkol, který pro ně v tu chvíli je výzvou. A dokonce některé děti si prostě můžou zkoušet. Tak já, dobrý, vím, že mi nějak vyjde kreslení, asi bych to zvládnul, tak pro mě dějepis není důležitý, tak si vyberu kreslení, abych to měl rychle za sebou. A nebo naopak se tomu chci nějak dělat a vím, že kreslení mi jde, ale zkusím to psaní, protože se chci naučit něco jiného. Ale necháváme tu volbu toho vzdělávání na dítěti. A to se mi zdá hrozně důležitý. Právě proto, aby to mířilo tam k tomu nejmožnějšímu rozvoji, který je. Tak. Třetí, co se mi zdá, co je hrozně důležitý, je nějaká jakoby vnitřní svoboda. A protože ten pojem je hrozně zneužívaný, tak já to myslím spíš ve významu jako nějaký určitý autonomie nebo možnosti vybírat si nebo pohybovat se v nějakých hranicích, v nějakých mantinelech, který dává vychovatel. Neznamená to bezbřehost. Znamená to to, že pomáhám tomu dítěti, aby si třeba volilo způsob, jakým ten úkol vykoná, jakým dostane. To je to, o čem jsem mluvil i předtím. Vlastně ten úkol supluje obě ty varianty. Jak míří do té zóny určitého nejbližšího rozvoje, tak mu nabízím variantu toho, že on si vybírá způsob, jakým dokáže, že tu danou věc umí. Je dobrý nabízet tomu dítěti možnost, kdy to bude dělat. Jo. Taková ucelená představa středoškolského profesora je, že dítě sedí v průměru v českém gymnáziu 6 až 7 hodin denně ve škole. A představa profesoru je, že ty žáci se na další den budou připravovat z hodiny na hodinu. Takže normální dítě, kdyby to jsme brali tak, že chodí, že sedí 6 hodin ve škole a 6 hodin doma se připravuje, tak pracuje 12 hodin denně. Což je víc než je běžná pracovní doba dospělého člověka. Nejsem si jistý, jestli 12-letý dítě tohle toho je schopno. Myslím si, že není. A hlavně, že mu ubíráme v obrovské dětství. Ale my, protože jsme ty výkonnostní rodiče, tak mu ještě naládujeme odpoledne pěkných pár kroužků, aby se doma neflákal. Takže se mi zdá, že vlastně je to úplně zcestný, protože my ubíráme tomu dítě jakoukoliv autonomii, to aby ono se volilo, kdy to je, proč ten učitel nemůže udělat to, že řekne, já budu dětisu zkoušet vždycky poslední hodinu v měsíci a vy se prostě naučte na tu hodinu, kdy chcete v tom měsíci, jak to potřebujete udělat. Nebo vypisu nějaký termíny a přihlašte se, kdy chcete na tu zkoušku přijít, nebo kdy chcete se nechat vyzkoušet. Je to úplně jednoduché. Mimo jiné, tím, že tohle to uděláme, tak učíme děti hrozně důležitou dovednost zacházet s časem. Spousta dětí to neumí, neví prostě, jak mají zacházet s časem. Což je dan třeba tím, že taky každý rodič, tím, jak chce dopřát ty skvělý kroužky, tak ty děti neustále všude vozíme, tak dítě pak má taky 8 kroužků nebo 10 za týden, což je šílen, protože má každý den 2 a ještě o víkendu mu dáme koně a plavání, aby náhodou jsme něco nezanedbali. V jeho rozvoji, aby v tom portfoliu, až byl na tu střední školu, toho bylo opravdu hodně. A to se mi zdá, že taky není úplně v pořádku, že je dobrý vlastně tomu dítěti jako dopřávat tady tu svobodu výběru, ale zároveň mu taky realisticky říkat, co je schopný zvládnout a co není. Říct, pokud tam všude dojdeš pěšky, tak tam klidně jdi, já tě odvezu na 2 kroužky, které jsou pro tebe nejdůležitější. Ještě se mi zdá hrozně důležitý pro tu svobodu jednu věc, aby dítě jasně vědělo, jaký jsou od něj očekávání, co je tím cílem. Kam teda mám dojít? Abych já si mohl uspořádat svůj čas, abych si mohl uspořádat to, jak to budu dělat, přemýšlení o způsobu, tak potřebuji vědět, kam mám dojít. Jaký je teda ode mě očekávání? Co mám na konci reálně umět? Co mám odevzdat? Já nevím, já mám pocit, že velmi často, a teď ještě studuju vysokou školu, že bude tam nějakou seminářku a tam jsou tam nějaký nestrukturované poznámky a vlastně zadání napište nějakou seminárku na téma, který vás zajímá ve vědeckém stylu, se mi zdá nejako úplně jasný, protože je jasný, že každý napíše něco úplně jiného a pak se ten učitel nemůže divit, že to má potřebu nám půl se zvracet, tak ať prostě dá jasný kritéria, jak to má udělat, co to má obsahovat, a nebo pak to má nechat všem být. A to se mi zdá i hrozně důležité pro děti, aby bylo vždycky jasné, co teda od nich jako očekáváme. Tak to, že tak různé jako poznámky a známky, které to dítě jako nosí, tak velmi často podle mě odráží to, že ten učitel nebyl schopný dát jasné zadání, ale často i rodič.
takový zadání pro dítě. Chovej se normálně. To jako je taky hodně jasný, že jo, protože to dítě úplně přesně ví, jak se má chovat. Ono se většinou chová normálně, protože mu to, co dělá, přijde normálně. No a pak mi přijde ještě jedna jako čtvrtá důležitá věc, která v té motivaci hraje roli, a to je sociální kontext. Myslím si, že dítě prostě potřebuje nějakou skupinu lidí, který by nutně neměli být jenom dospělí, se kterýma může jako být, může s nima o věcech diskutovat, může se s nima setkávat. A tady to setkávání by se z mýho pohledu nemělo dít jenom v nějakým strukturovaném prostředí školy nebo kroužku. A to teda, když třeba vnímám děti, které chodí tady na naše kurzy, na sociokempy, a podíváme se potom, jak oni mluví o svém čase, který využívají, tak velmi často se mi zdá, že vlastně toho času, kdyby se mohli potkat s nějakýma kamarádama, o něčem se bavit, tam příliš nebývá. Kdy oni si mají hrát? Kdy už jindy si dítě bude hrát než v dětství? A ono prostě na to nemá čas si pohrát, protože má tu flétnu a potom ještě plavání. A úkoly. A pak jsou úkoly a pak už je tak vyřízen, že jde spát a druhý den ráno jde zase do školy, ale to má zase fotbal odpoledne, takže nestíhá se to. Takže když to, když ještě k tomu sociálnímu kontextu, ještě se mi dá důležitá jedna poznámka. Je u nás velmi často to, že jsem ve skupině spolužáků, tak se zaměňuje za to, že s nima budu soutěžit. Tu soutěži dáme do skupiny, dáme soutěž a dítě se to hodně naučí, že soutěž není nic jiného než vnější motivace. Dokonce je biologicky ukázáno, co s náma soutěžení dělá. Soutěžení vyplavuje hormon, který se jmenuje dopamin, který funguje, když si dáte kafe. Rychle vyjedete nahoru a rychle to klesne dolů. A velmi rychle si na to zvyknete, potřebujete to furt. Takže to pak vede k těm workaholickým lidem, kteří pořád potřebují si odškrtávat v tom deníčku a sedět v té práci, aby měli denně svou dávku dopamin. Ale kooperace a spolupráce vede k úplně jiným hormonálním pochodům. Hodně je to postaven třeba na oxytocínu, že to vyžaduje dobrý vztahy, práci na dobrých vztazích. A to si myslím, že je něco, co hrozně jako podceňujeme v dnešní době, kooperace dětí, spolupráce. Ale já si myslím, že to je třeba jako budoucnost. Že už dneska většina jako kvalitního výzkumu se nedělá v tom, že by to byl jedinec osamělej jako v 19. století, to byly geniální věci, ale dneska je to prostě tak, že máte týmy, kdy ty lidi mezi sebou diskutují, hledají nějaké cesty. A taková ta představa jako školy, nebo pisuj, máš svoji vlastní hlavu, kolikrát v práci jako děláte něco sami. Reálně člověk, když se něco neví, tak se jde zeptat kolegy, jak se to dělá, že jo? Nebo si může někam napsat na nějaký helpdesk a někdo mu tam se snaží pomoct. Protože naším cílem je dosáhnout nejlepšího výsledku a ne spolu neustále soutěžit. A ještě jedna důležitá věc, že se mi zdá, že vlastně, že zatímco dospělý člověk se dokáže tomu soutěžení bránit, tak malý dítě se tomu soutěžení bránit dokáže velmi těžko. Jo? Když prostě vám, když soutěžení nevyhovuje, tak řeknete, já tady nechci bejt a odcházím. Nebo dokážete říct ne. Já si myslím, že tohle prostě šestiletý dítě není vybaven kompetencí říct ne. Není šestiletý dítě, a hlavně šestiletý dítě do té školy chodit musí. Třeba. Nebo do nějaký vzdělávací instituce. A když se tam tohle děje, tak ono se tomu vlastně nemůže bránit. A velmi často se to používá, hned v první třídě se nastoupí. Nebo v druhé třídě, tam děti umí číst, tak řekne, kdo přečte nejvíc knížek, tak tady na nástěnce už je tam ten žebříček. Proč? Proč nemůžeme číst jenom tak jako paradost, na co potřebujeme jako soutěžit? Dokonce my i o vzdělávání přemýšlíme jako o olympiádě. Všichni jsme hrozně nervózní v tom, aby jsme v testech PISA náhodou nebyli o tři žebříčky níž než Finsko, že to má přece nejlepší školství. A všichni to hrozně ženou. Ale proč to děláme? Potřebujeme mít ze vzdělávání olympiádu? Já si myslím, že ne.
No a k tomu mě napadlo ještě takových pár jako drobných poznámek, no. Že mě se, na který hodně narážím teď na seminářích, a chci jenom jako o tom mluvit, že první, na co hodně narážím, je práce s chybou. Mně se zdá, že jsme úplně kulturou, která je posedlá chybou, posedlá vyhledáváním chyb. Děti ve škole neustále někdo hledá chyby. Přitom přece my bychom měli děti zkoušet z toho, co umějí, a ne z toho, co neumějí. A když už ty přece je naprosto normální, že součástí učení je chyba. Pokud dítě nebude dělat chyby, jak se má něco naučit, je to normální. A chyba přece nemá být nějaký bič, který používám k tomu, aby dítě tloukl po hlavě. Ale má to být něco, co mu pomáhá k tomu, aby se posunovalo dál, aby hledalo nové cesty. Kolik rodičů, když dítě jde a rozleje doma barvičky, začne strašně nadávat na to, že jim polili ten nový koberec, který stál 1500 Kč. Je to hrozná tragédie. Ale mně se zdá, že to je úplně nulová investice proti tomu, když dítě, který je totálně frustrovaný a demotivovaný, najde pekářskou partu. O 10 let později, nebo o 8 let později. A vám si myslím, že ty finanční investice, ty rodiny, o těm 1500 Kč jsou mnohem vyšší. Protože to dítě, který přijde domů a potřebuje prachy na fet a vybíjí celý ten byt, tak to stojí toho rodiče mnohem víc. A já si myslím, že vždycky bychom měli přepromýšlet tady ty chyby, které to dítě dělá právě vzhledem k nějakému jako dlouhodobému výsledku. Já si myslím, že jeden pomalovaný koberec není žádná tragédie. Prostě je naprosto normální, že pokud se dítě učí, tak vám trošku ten byt udělá. Já vím, co teď dělá moje dcera. Byli jsme tam 14 dní a už jsme museli znova malovat. Tak jsme vymalovali. Je to málo, je to nic. Tak mi napadla ještě jedna věc, že vlastně, když to dítě nějakým způsobem roste, tak bychom mu měli dopřávat možnost být samo sebou. Že myslím, že ve svém okolí potkávám hrozně moc dětí a já jsem taky příkladem takového dítěte, který hrozně přemýšlí o tom, kolik v něm jsou rodiče a kolik je ono samo. Protože děti se stávají projektem rodičů, často i projektem toho, že rodiči něco nedokázali, tak to dokáže to dítě. Ale oni jsou jako svébytní. A mně se zdá, že bychom jim měli dopřát, nebo že by měli mít možnost vyrůst to, co oni chtějí být a co jsou. A právě proto si myslím, že je pro ně hrozně důležitá ta možnost, aby měli na to volný čas, aby to mohli hledat, co jsou. Aby si mohli hrát, aby mohli o sobě přemýšlet, aby se mohli potkávat s kamarádama. A my, když je hrozně brzo vsuneme do té kultury výkonu, když je velmi často začneme honit po všech těch kroužkách a začneme dělat ty rozvojové sešity, aby jsme něco nezanedbali, tak oni na to naskočí. Ale kde jsou pak oni? Tak to se mi zdá důležité taky zmínit. Tak si myslím, že hodně taky z motivací souvisí s kompetentňováním dítěte. Kolik rodičů hrozně ve strachu z toho, aby se dítěti něco nestalo, mu vlastně zabraňuje tomu, aby to dítě se stalo kompetentní něco dělat. Dvouletý dítě moje dokáže řezat nožem mrkev. Ku podivu se nepořeže o nic víc než já sám. Jasně, nemůžu ho tam nechat samotný, to asi by možná mělo nějaký následky, když tam stojím v pohodě, může řezat mrkev nožem. A zdá se mi, že spousta rodičů se tohohle hrozně bojí. Ne, teď to nedělej, jsi na to ještě malý. Jenomže v okamžiku, kdy to dítě třikrát odeženete, tak ono už to nebude zkoušet, proč by to dělalo. A nikdy už se to nenaučí. A pak tady chodí rodiče, kterým tady mají 13 let dítě, říkají, ono nechce doma vůbec uklízet. No bude, protože když ve dvou, ve třech letech chtělo tahat vysavač, tak to ta maminka nedovolila, protože potřeba mít rychle vyluxováno. A teď už toto dítě dělat nebude. Takže se mi prostě zdá hrozně důležitý, aby v době, kdy to dítě je senzitivní na to a chce to dělat, aby to mělo možnost dělat. A aby jsme ho učili, že je schopen to dělat, že se nemá světa kolem nás bát, že to prostě zvládne. Tak
Další věc, která mě ještě k tomu přijde, že děti by měly mít možnost svobodně se ptát. A když to různý pedagogické knihy, tak tam se vždycky hrozně mluví o tom, jaký učitel má pokládat otázky, jak má správně pokládat otázky, jak mají být otevřené. Ale velmi málo se tam píše o tom, že otázky má přece pokládat dítě. Jinak průměrné dítě, než nastoupí do základní školy, položí v průměru za hodinu 16 až 24 otázek. Dítě v první třídě, dítě po ukončení první třídy základní školy v průměru za hodinu položí 3 otázky. Za jeden rok to zredukujeme 8x dolů. Já nevím, jestli je to v pořádku. Jak dítě, který je nastaven na to, že chce poznávat svět a na to, že se chce ptát, tak najednou to nemá. Já jak jsem na konci potravního řetězce, že učím prváky na vysoké, do politologie, tak ty už se neptají vůbec na nic. Já tam přijdu, tam sedí takhle třída 30 slečen a mladých mužů, všichni mají propisku nebo tablet a čekají, co já řeknu. Středověký skriptorium par excellence, já budu vykládat, recitovat Bibli, oni budou zapisovat, přepisovat, bude to bezvadný. Ale já nevím, jestli tohle je vzdělání, jestli tohle je skutečně to poznání, které chceme dělat. Že podle mě poznání bez otázky není možné. A poslední věc, na co jsem chtěl ještě zmínit, že proto, aby to celé a všechno fungovalo, tak je potřeba, aby dítě mělo nějaké místo, kde nachází oporu a pochopení. A to se mi zdá, že na to se taky hodně často zapomíná, že rodiče, koupíme ti všechno, ale najdeme si na tebe 15 minut, aby jsme si s tebou denně popovídali. Když si už v 80. letech tohle píše Matějček ve svých knížkách, říká, najděte si na svý dítě 15 minut pozornosti denně. 15 minut, kdy mu neutíráte zadek, nepíšete s ním úkoly, nevaříte mu večeři, nenadáváte mu, že něco rozbilo a nechválíte ho za něco, ale když se mu fakt věnujete tomu, s čím ono přichází, abyste si mohli prostě normálně popovídat. Já nevím, kolik jako rodičů skutečně si nachází na každý svý dítě aspoň 15 minut denně, aby si spolu prostě mohli jenom tak povídat. Já nevím. Ale zdá se mi, že v mnoha případech to tak prostě není. A tady ještě důležitý vědět, že pokud tahle kultura toho povídání se nenastaví v raném dětském věku, dejme tomu ještě na prvním stupni, do nástupu puberty, tak v pubertě už to vybudujete se svým dítětem těžko. No to asi tak všechno, co jsem vám chtěl dneska říct. Thank you.